Tady schválně dělám zvuk, protože mám takový poznámkový notýsek, něco jak poručík Troník v Černých baronech, jenom uflintaným prstem do něj nešahám a jenom do něj koukám a musím to přečíst, protože jak jsem si to zapisoval, tak tady mám chybu a musel jsem si přeškrtnout, protože jsme se nepochopili, protože já jsem si napsal fyziologická podstata věčnosti, což mi přišlo logické, ale ono se budeme bavit o vděčnosti, o fyziologické podstatě vděčnosti. Takže já nevím, o čem se budeme bavit, proto tě nechám uvést, o čem se vůbec budeme bavit. A pokud to pozbíral, tak mi možná napadnou i nějaké otázky. Vděčnost je pocit, který stejně jako každý jiný pocit, jako pocit radosti, zamilovanosti, vzteku, bolesti, čehokoliv, je nějakým způsobem fyziologicky determinován. Má prostě svoje pozadí v biochemii našeho těla. Proto jsme schopni ty pocity prožívat. Takže pokud chceme mluvit o psychosomatice, no tak tady to máme prostě v plné síle. Vděčnost je jev, se kterým pracují skoro všechna náboženství. Nejsem si jistá, jestli islám má vděčnost, nejsem si úplně jistá opravdu o tom, protože tam je spíše taková ta předurčenost a absolutní vůle Aláha, a která vlastně nemá s tou interakcí s věřícím moc společného. Nicméně v každém náboženství, kde existuje interakce mezi božstvem a věřícím, tak ta vděčnost je přítomna jako svůj samostatný koncept. V hinduismu, v buddhismu, buddhismus není tak úplně náboženství, ale je to nějaký ten filozofický směr, v křesťanství a i v těch mezoamerických kulturách, kde taky byla ta interakce a taky vlastně ten věřící měl ten vztah k tomu, i když krutému božství. Dobře, já jsem slíbil, že do toho moc nebudu skákat, protože nebudu vědět, jestli vůbec do toho budu skákat, ale teďka do toho fáhnout musím. Jak to souvisí se zdravím? Se zdravím souvisí to absolutně. Protože pokud někdo začne praktikovat vděčnost, třeba i ke svému životnímu partnerovi, když se budeme pokračovat k tomu, komu všemu můžeme být vděční, svým dětem můžeme být vděční. Sobě. Když budeme chtít taky. Takže pocit vděčnosti má svoji specifickou fyziologii, která se vyznačuje vyššími hladinami dopaminu v mozku. A má za důsledek toho, že jednak je to prevenci Parkinsonové choroby, protože jak víme, projevy Parkinsonové choroby jsou naopak spojeny s malou produkcí s naprostým nedostatkem dopaminu, který se musí potom tabletově dodávat. A na druhou stranu to má velmi silný efekt na, řekla bych, antidepresivní, taky v důsledku těch hormonálních hladin nebo neurotransmiterových hladin. A na druhou stranu ve chvíli, kdy začneme s tou vděčností pracovat, to znamená začneme ji třeba i vyhledávat, protože většina z nás na to není zvykla být vděční a dostávat vděčnost. A opravdu se dotyčná osoba začne dostávat do takové psychické vyrovnanosti, kdy prostě problémy, které má okolo sebe, přestávají být až tak problémy, ale stávají se prostě úkoly ke splnění. Takže když bych možná tak zjednodušeně do toho se vstoupil, takže buďte vděční, budete zdraví. Ale teďka otázka je, za co máme být vděční? Nebo kde máme ten vděk hledat a kde ho máme nabízet? Nebo jak? Pro ty lidi, kteří vůbec nechápou. Asi úplně to jednodušší je se kolem sebe rozhlídnout a zjistit, že jinde je to horší a že můžeme být vděční za to, co jsme a co máme. To je, myslím, takový ten úplně prvotní způsob, jak se k tomu začít dopracovávat. A na druhou stranu začít
Třeba i říkat to slovičko děkuju. Tam, kde jsme si ani nemysleli, že můžeme, to taky pomůže. To jsou takové drobné cviky, se kterými se může začít. Určitě je třeba to aktivně nějakým způsobem praktikovat. Že jedna z věcí, která vlastně vděčnost a pochvala dělají skrze právě těch vyšších hladin dopaminu, je, že zlepšují paměť a ukotvují znalosti. Takže to je třeba i pro lidi, které se učí, jakékoliv studenti v jakékoliv úrovni, velmi užitečné být na věci a na lidi kolem sebe vděční, protože si jim pak bude lépe učit a bude si jim lépe brát zkoušky. Prostě dopamin, které se vylije v těch chvíli, kdy vědomě půjdeme do nějakého vděku, nám ukotví znalosti, které jsme právě nabili, a oni tam zůstanou. A to se používá i v coachingu například. Takže když koučuju klienti, tak oni musí na konec sezení povinně nejméně dvě věci říct, za které jsou vděční za ten den. Nebo musí se pochválit. Jo? Prostě oni dostanou z oku, pochválte se za dvě věci. Ale ještě by taky měli poděkovat, když odcházejí. To je opravdu v rámci slušného chování velmi žádoucí a myslím, že k tomu, aby se dopracovali k dobrému dalšímu sezení, velmi užitečné. Já furt se budu vracet tak k tomu zdraví, protože, ale ač i psychika je zdraví, že nedobrá psychika vede k nedobrému zdraví, ale vrátím se k tomu zdraví elementárně, tak jako většina populace chápe. V rámci léčebného režimu neměla by medicína spíš jako i vyžadovat vděčnost po těch pacientech, že se jim někdo věnuje, snaží se je vyléčit? Těžko říct, jestli to má vyžadovat. Tak nebo navodit to prostředí, aby to bylo možno vůbec, protože někdy, kdyby člověk chtěl být vděčný, tak se to asi i třikrát, čtyřikrát rozmyslí. Tohle to je asi out of team. To by se mělo probírat jinde a jindy. Mě napadá názor lékaře. Zdali vůbec ten zdravotní systém, jak je nadstavený, může vést k tomu, že pokud někdo... Ano, celý zdravotní systém, tak jak je momentálně nastavený, je velmi antihumánní. A myslím si, že nemá smysl to vůbec probírat. Naši. To jsou už tak zapletené nitě, že to rozplet stojí na hodně dlouho. Proto se neprovádí žádná zdravotnická reforma, že kdo by riskoval svůj život a křeslo, kvůli tomu by měl lepší zdravotnictví. Spíš křeslo, o život tady myslím nejde. Dobře, úplně na závěr. Říkal jsem, buďme vděční, buďme zdraví. Je tam nějaká přímá úměra, že čím více jsem vděčný, tak tím více jsem zdravý, a nebo je to jenom taková startovací plocha k tomu zdraví? Je to startovací plocha, protože samozřejmě zdraví nestojí na jedné věci. Nicméně psychická vyrovnanost, která nám přichází skrz té vděčnosti, je naprostý základ k tomu, abychom i lépe viděli věci okolo sebe. Najednou uvidíte, že se ten čas jakoby zpomaluje a vidíte mnohem víc toho kolem sebe. To vnímání se mnohem zaostří. A to je otázka cviku.